Tak jo, jdeme na to. Otříme. Ahoj, mě jmenuje Sandra a já vás moc zdravím u prvního těhotenského videa. Jsem nemohla dočkat, což zní trošku zvláštně vzhledem k tomu, že první těhotenský video natáčím až skoro 17. týdnu. Tak to moje dočkání si poměrně počkalo. Nicméně ten první trimestr byl strašně rychlej, úplně to jako prolítlo. Dělo se spoustu věcí, bylo to spoustu podnětů, jak už návštěv lékaře, oznamování rodině, vůbec nějak se vypořádávání s tím jiným stavem, kdy opravdu se vám to tělo nějak mění, že prostě se k tomu dostávám až teď. O to větší mám ale radost, že ho konečně můžu natočit a že ho konečně pro vás dám dohromady. Tenhle ten první díl, říkejme tomu díl, bude o prvním trimestru a vlastně i o tom, jak jsem to vůbec zjistila, jaký byly takový ty první příznaky, protože jestli jsem něco měla neustále v hledáčku na začátku, tak to bylo, jak poznám, že jsem těhotná a podobně, protože na začátku je to poměrně těžko zjistitelný, takže hledáte úplně každý znak toho, že jste těhotná. Docela vtipný je, že já jsem mezi tím měla nejenom jako jak poznat, že jsem těhotná, blablabla. Já jsem hledala potom už i věci typu, jak rozeznat to vypapaný bříško od toho těhotenského, víte, kde tam máte různý tvary, tak jsem zkoumala, jestli mám ten správný tvar. Prosím vás, tím se vůbec nedá řídit, ale ve chvíli, kdy máte nějaký jako podezření nebo tušíte, že právě jste v jiném stavu, tak upřímně fakt hledáte a děláte šílené věci. A jsem měla teda úplně od začátku a to, jak jsem to zjistila. Když říkám od začátku, bože, za mě nikdy nebude dobrý youtuber, nejenom, že prostě nahrávám věci s několika týdenním zpožděním, ale ještě nejsem ani schopná se vypnout telefon. Když jedna věc je ta, že mě přejde brzo rohlík, takže asi budu muset odskočit ještě jednou. Výborně, Sandro, jsi na dobré cestě. Kde jsem to skončila? Asi bych chtěla teda úplně od začátku, tím teda nemyslím, že tady budeme popisovat ten samotný akt tvoření dětí, ačkoliv by to byla určitě zajímavá část. Tak to tady přeskočím, to věřím, že už všichni mají zmáklý. A přijdu k té části, kde jsem to teda zjistila, co byly takový ty jako první příznaky, kdy jsem si říkala, tyjo, možná by se mohla být těhotná. Samozřejmě ten úplně jako největší příznak, nebo ta věc, kdy jsem si říkala, že něco je jinak, že možná teda opravdu jsem těhotná, tak to je samozřejmě zpožděná menstruace. Což ale jako zase nemusí vůbec nic znamenat, protože víme, jak to tělo, pokud jste brali antikoncepci, jak je rozházený, že prostě to, že máte občas zpoždění, je poměrně normální a že se tohle dít může. Takže to, že se vám zpozdí menstruace, já nevím, třeba i o 3 dny v závěru jako nemusí nic znamenat a nemusí to být netka známka toho, že jste těhotný. Nicméně teda pro mě to byl jeden takový ten první znak, protože tím, že už to nějakou dobu jako neřešíme, tak vlastně by se dalo říct, že s každým příchodem té menstruace to bylo jako takový jako lehký zklamen, a říkal, aha, tak to nevyšlo, ale naštěstí jsme to teda nějak ještě neřešili, jsme říkali, až to prostě bude, tak to bude. A nějak jsme tomu nechávali volný průběh. Nicméně teda pro mě to byla první známka toho, že jsem teda měla zpoždění. Když to zpoždění trvalo už nějakých asi 5 dnů, tak jsem to upřímně nevydržela a šla jsem si koupit těhotenský test. Možná nutno ještě zmínit, že my jsme vlastně ty 3 měsíce byli ve Švýcarsku, takže já jsem měla trošku komplikovanější, protože jsme vlastně bydleli poměrně na samotě, takže to, že si jdete koupit test, není jenom, že se jako vyběhnete do drogérky, to znamenalo, že jsem to musela skloubit s tím, když jsme jeli na velký nákup. Což prosím vás v závěru vypadalo tak, že já jsem měla být strašně nenápadná, protože já jsem člověk, který nerad plaší, takže jsem se nejdřív chtěla jako ujistit já, než budu Martinovi dávat nějaký planý naděje. Takže jsem šla pro ten test, hodila jsem ho pod toaletní papír a doufala jsem, že u pokladny si Martin ničeho nevšimne. Nicméně zradila mě paní prodavačka, která ten test vzala, tak na ní prostě furt koukala, otáčela ho. To už jako Martin zpozornil, co tam tak dlouho dělá. No a já nemohla dělat nic trapnějšího, než že ve chvíli, kdy to namarkovala, dala to jakoby do toho košíku, tak já to prostě rychle vzala, stěla jsem to do kapsy. Naštěstí Martin je gentleman, takže jako než si zeptal, co to je, co to tam schovávám, ale když jsem řekla, že nic, tak se dál neptal. Asi pochopil, že to radši nechce vědět. A to byla teda moje první nakoupení těhotenského testu.
Já jsem samozřejmě byla hrozně jako natěšená, říkala jsem si, já prostě mám intuici, že to fakt vyšlo tentokrát, to jako cítím. Tak jsem načurala ten papírek, čekala jsem teda nějaký ty, já nevím, 2 minuty nebo kolik tam píšou a k mému překvapení tam byla jenom jedna čárka. Což nejdřív vedlo k tomu, že jsem samozřejmě začala jako detailnějiš překládat ten návod, který byl v němčině a německy nemám ani slovo. Nicméně věřím, že jako jsem pochopila aspoň trošku ten obrázkový návod. A bylo teda z toho patrný, že jedna čárka je opravdu, že nic. Tak jsem z toho byla taková jako smutná, protože vy ještě tím, že máte tohle jako podezření, tak se k tomu možná trošku víc upnete, nebo se jako začnete těšit a vymýšlet a už mi hlavou lítaly představy, jak to budu oznamovat a prostě hrozně rychle se do toho dostanete, jo. No nicméně teda tam nic nebylo, tak jsem to prostě nechala být, říkala jsem, že asi opravdu jenom, jak už jsem zmiňovala, klasické zpoždění, prostě uvidíme za pár dnů. No, když to bylo 9 dnů, tak jsem si říkala, hele, to je prostě fakt divný. Krom toho jsem měla pocit, že mi fakt začínají nějak jako se zpevňovat prsa. Neřekla bych asi, že úplně růst, ale zkrátka mi přišlo, že jsou jako trošku jiný, což vy jako žena si to jako všímáte dělat těch změn, protože ve 28 letech už neočekáváte, že najednou získáte bujené poprsí. Tak to mi přišlo trošku divný, takže samozřejmě jsem nejdřív říkala, že asi tloustnu, když teda test ukazoval, že nic, ale přišlo mi, že jako na břiše a na jiných partích se nic nemění, tak to jsem si říkala, aha, tak nevím, čím to může být. Nicméně uplynulo teda 9 dnů, kdy pořád menstruace nepřicházela, tak jsem si říkala, že už je to fakt divný, protože 9 dnů, to už jako, to už není normální, běžný, že dobře, 3 dny se stane, možná ještě těch 5, ale 9 jako bylo takový, tak to už je docela dlouho. No takže jsem zahájila akci nákup těhotenského testu po druhé. Přiznám se, tentokrát jsem to už nevydržela a řekla jsem to Martinovi, řekla jsem mu, že mám přitom tušení, že něco je jinak a že bych si ten test chtěla koupit. A Martin je hodně jako realista, takže mě uklidňoval, říkal, jo, tak uvidíme, tak třeba ale to není, to nemusí být hnedka jenom, no prostě byl takový jako víc realistický než já a myslím, že to bylo i jeden z těch důvodů, aby taky nebyl jako úplně natěšený, aby tomu jako nepropad. No tak jsme šli koupit ten test, já jsem se ho pak dělala a zase tam byla jedna čárka. To už bylo takový jako fakt zklamání, protože 9 dnů, jako za 9 dnů víte, co zvládnete všechno vymyslet, takže já už jsem měla podle mě i navržený pokoj. Ne, to zase takový blázen nejsem, ale fakt vás to jako docela strhne. Takže jsem byla jako docela zklamaná, říkala jsem si, že to je zvláštní, s Martinem jsme o tom už dál moc nemluvili, protože tohle je upřímně taková nepříjemná situace, když jako si něco myslíte, pak to nevíde, no snad mi rozumíte, jak to myslím. Nicméně tím jsem to teda uzavřela a říkala jsem, že prostě počkám, protože my jsme se někdy do 5 dnů měli, myslím, vracet zpátky ze Švýcarska, tak jsem říkala, že počkám do Čech, když se jdu doktorce, zjistím, co je teda za problém, jestli je jenom opravdu nějaký problém s tou menstruací, protože vím, že se to může stát, že vám takhle vypadne, to pak chodíte na nějaký injekce a podobně. Takže jsem to dál neřešila, říkala jsem si, tak asi nic, tak asi těhotná nejsem, 2 testy ukázaly, že nic. Takže jsem si v klidu dávala víno, no, ale tak jedna sklenička. To nebylo jako, že bych šla na flašku, ale tak chápete. Když jsme přijeli do Čech, tak my jsme přijeli někdy k večeru. A já jsem měla doma schovaný 2 testy, které jsem si kupovala prostě jenom pro případ, protože jak jsem říkala, tak už jsme to nějakou dobu neřešili, takže jste být jako připravený, že kdyby to přišlo, aby se mohli hnedka otestovat. A já jsem teda ten test vzala hnedka ten večer, protože fakt jsem si říkala, hele, to je divný, já jsem fakt měla prostě intuici, že něco je jinak a fakt jsem tomu nevěřila, že prostě to pořád vycházelo negativně. Tak právě jste viděli naprosto vděšenou Sandru, když někdo zazvoní, to je šílený zvonek, co? Jestli sem rohlík bude chodit v pokročilejším stádiu těhotenství, tak 100% z toho porodíme, se budou zvonit. Ježišmarja. Tak jo, zpátky k tématu, ježiš, vždycky úplně vykole, já jsem fakt šílená. Takže vlastně, když jsme přijeli domů, tak já jsem si řekla, že to využiju a že prostě ten test si udělám znova, protože se mi to nezdálo. Šla jsem teda večer, bylo to večer ještě ke všemu, jestli testy máte dělat ráno, ale prostě já jsem, nebo ideálně ráno, ale já jsem to prostě nemohla vydržet. Trpělivá Sandra. Takže jsem ten test udělala, no a světy div se, byly tam 2 čárky. Asi byste teďka čekali, jak jsem začala já se skákat, běžela jsem za Martinem.
Tak prosím vás, tak já vůbec nejsem. Já jsem asi nejdivnější typ vůbec. Já když jsem to zjistila, tak jsem na to jenom koukala a říkala jsem, aha, tak jo, takže se to děje, takže my budeme mít miminko, dobře, tak jo, fajn. A vyšla jsem naprosto vyklidněná, vůbec nic jsem Martinovi neřekla, nebrečela jsem, nedojímala jsem se. Byl to strašně zvláštní pocit, možná, že i kvůli tomu, jak jsem měla vlastně takový ty dvě zklamání předtím, tak jsem to brala jako, já nevím, prostě měla jsem samozřejmě hroznou radost, bylo to jako strašně krásný, ale nebylo to, že bych najednou vyběhla a dělala jsem jako nějaký euforický scény. Já jsem totiž strašný jako pragmatik a strašný realista a já jsem si řekla, že první, co udělám, je, že si to ověřím s doktorkou, než to někomu budu říkat dál, a to včetně teda mýho manžela Martina. Takže to vypadalo asi tak, že já jsem týden nikomu neřekla vůbec nic, protože paní doktorka mohla až v pátek a když jsem to zjistila, tak byla vlastně sobota. Takže jsem si vlastně celý týden to tajemství jako nosila v sobě a měla jsem ho pro sebe. Což musím v závěru říct, že bylo hrozně hezký. Já jsem se to strašně užila, jsem si přišla hrozně výjimečná a hrozně jako nad věcí a nic mě nerozházelo. A byl to hrozně hezký pocit, takže já jsem vlastně možná ráda, že jsem to vlastně mohla si takhle nechat pro sebe a nikomu nic neříct. V pátek jsem teda šla k paní doktorce na gynekologii, kdy jsem byla hrozně nervózní, protože v tu chvíli se vám to vlastně buď potvrdí nebo nepotvrdí. A ve chvíli, kdy ona vlastně brala ten ultrazvuk, který se ještě prováděl, ne přes břicho, tak jsem si říkala, tyjo, tak co teďka, když tam nic nebude, tak tam nic nebude. No, protože jsem se takhle snažila uklidnit, abych fakt z toho nebyla smutná. A ona tam teda tak s tím ultrazvukem jako jezdila, jenom říká, a tak tady je. A ta úplně taková prostě pidi fazolčička, úplně vypadalo to jako rák, vůbec to nepadalo jako dítě, bylo to takový něco, ale prostě víte, že tam něco v tom břiše máte. Bylo to hrozně hezký pocit, ale Martin se mi směje, já jsem hrozný profesionál. Ale ona prostě tam úplně rozplývala, podívejte, tady máte to miminko, a já jenom úplně, tak to je dobrý, tak to je výborný, to jsem opravdu moc ráda. Podle mě byla trošku ze mě nesvá, protože podle mě úplně přirozená reakce, že tam jste dojatý, měla se i rozpláčete, protože ono je to úžasný to vidět, já jsem byla úplně jako uvnitř strašně šťastná, ale prostě jsem si musela zachovat svůj výraz. No nicméně, já jsem to ještě pořád Martinovi neprozradila a hnedka po doktorce jsem měla do práce, kde jsem zase byla úplně v euforii, a pak jsem měla hnedka do obchodu, kde jsem měla koupit nějaký proprietky, jak to Martinovi oznámím. Já asi o oznámení těhotenství budu mluvit v jiným videu, takže tohle se tady trošku přeskočím. Doufám, že vás to jako navnadí, že budete chvíli, jak jsem mu to řekla. Nicméně řekla jsem mu to teda druhý den a Martin byl strašně nadšený, byl hrozně rád a bylo to fakt hrozně hezký a dojemný, to už jsem brečela jako želva, takže vidíte, že mám city, jenom je si jako schovávám a držím je pod pokličkou, dokud to nezdílím asi s někým, to mi dělá potom největší radost. Což je možná úplná hloupost, co jsem řekla, ale rozumíme si. Nicméně, o čem jsem tady ještě, takže tohle to byl vlastně takovej jako můj začátek toho, jak jsem to zjistila a jak začalo oficiálně to moje těhotenství. Možná by vás ještě zajímala jedna věc, a to ta, proč se mi ty testy ukazovaly negativní. Já jsem samozřejmě toho pročetla spoustu a tam je jakoby problém v tom, že vy přesně nevíte, kdy jste jakoby počali a je tam samozřejmě nějaká doba, od které se to počítá. Mně se ukázalo negativní kvůli tomu, že já jsem měla potom, když vlastně mi to dělali podle ultrazvuku, tak zjistili, že to miminko je menší, než čemu odpovídá vlastně ta poslední menstruace. To znamená, že já jsem pravděpodobně otěhotněla později, než jsem si myslela, a proto ten test tu chvíli, kdy jsem si ho dělala, ještě jakoby nebyl pozitivní, protože tam nebyla nějaká ta hladina. Nicméně ve chvíli, kdy jsem teda šla k doktorce a kdy vlastně se mi ten test ukázal pozitivní, tak jsem byla v nějakým 6. týdnu, protože když jsem byla u doktorky, tak to ukázalo 6+4. To znamená, že test jsem si dělala, jsem byla 5+6 přibližně. A to už se teda pozitivní ukázal, předtím ne. Tak, tohle je teda vůbec to, jak jsem to zjistila, jaký jsem měla ty symptomy a podobně. Já jsem si původně myslela, že bych tady zmínila ještě vlastně ten můj první trimestr
ale jak tak na to koukám, tak to video bude už dost dlouhý a já bych vás nerada znudila hnedka tím prvním, no vás tady úplně jako ukonejšila. Takže já si ten první trimestr nechám úplně na samostatný video. Já jsem si myslela, že to zvládnu jako sfouknout rychlejš, ale jak vidíte, tak já jsem strašně upovídaná a vždycky zabřednu do nějakých detailů a do ostatních věcí. Takže ten první trimestr si rozebereme v dalším videu, kde už vám teda popíšu, jaký byly, jak, co jsem prožívala, jestli měla nějaké nevolnosti, co na ně případně pomáhá, co jsem dělala, na jaký jsem chodila kontroly a případně jak v tom prvním trimestru nějak jakoby být fit. Lépe řečeno, jak být fit pro to miminko, co mu nějak dopřávat, jak jíst a podobně. Tak, ale to až v dalším videu. Já moc děkuju, že jste vydrželi až do téhle části, moc děkuju, že jste tady v tom se mnou a pevně doufám, že v tom se mnou budete, protože je hrozně hezký, když na Instagramu mi píšete, když to můžeme spolu sdílet, že třeba někdo z vás je taky těhotný, nebo někdo mi psal, že těhotný není, ale že ho to hrozně baví, tahle tématika. Tak já budu moc ráda, když si budeme moc třeba předávat ty naše zkušenosti, tipy, protože já už se nesmírně těším na další videa a na celý to mapování vůbec toho nejenom těhotenství, ale i toho, jak se to řekne, maminkování. Ale to neznamená, že tenhle ten YouTube channel bude jenom o tom. Já bych chtěla, aby tady pořád se zachovala taková ta linie i vlogů, i cestování. Doufám, že tady budu moc být trošku víc aktivní. Tak mi v tom jenom musíte pomoct, protože podpora je to nejvíc. Takže potřebuji nějakou motivaci, nějaký nakopnutí, že to má cenu. Takže pokud mě chcete podpořit, tak budu ráda za like, já nevím, odběr, komentář, cokoliv, kde budu vidět nějakou vaši odezvu a to, že vás tohle to baví. A já budu moc ráda natáčet dál. Tak se mějte krásně, já se jdu dát Magnum, protože mi přijel rohlík a jsem si objednala double salted caramel a strašně se na něj těším. Víte, co je výhoda těhotenství? Že můžete jíst, jak chcete, protože stejně budete mít břicho, takže to nikdo neuvidí. Ne, to byla samozřejmě hloupost, protože musíte jít zdravě, aby to bylo dobrý pro vaše dítě.